Samonosné maničky vynikají obrovskou pevností a zároveň jednoduchostí montáže. Vaničku snadno nainstalujeme v několika málo krocích. Doporučenou součástí je vaničkový sifon Ravak. Kvůli lepšímu přilnutí silikonu osmirkujte nosné plochy vaničky. Vaničku dejte prozatímně na určené místo. Naznačte polohu sifonu. Připojte sifon. Polyuretanový nosič lze z bočních stran a ve středním podpůrném čtverci vyříznout pro odpad do tvaru oblouku a do průměru 6 cm. Na nosné plochy naneste silikon. Vaničku přilepte k podlaze. Zkompletujte sifon. Tímto jednoduchým způsobem je vanička připravena pro instalaci sprchového koutu.